Dnes je sice středa, ale vzhledem k tomu, že jsem chtěl mít pořad v pondělí s panem Jaroslavem Baštou, který jiný den neměl čas, tak jsem přesunul tento pořad na dopisy posluchačů s interakcí právě na středu. A protože máme praxi, že na tento pořad jsou vždycky největší útoky hackerů, tak oni to mají nastavený, aby na to zvyklí na to pondělí. A jinak s panem poslancem Jaroslavem Baštou problémy nebyly. Vždycky jsou problémy při tomto pořadu. A to je právě proto, že tady v tomto pořadu říkám svoje myšlenky a ne ptám se jenom hostí na jejich názory. No a dopadlo to tak, že do 7 hodiny šel internet tady v tom okolí úplně normálně a pak, to jsou informace pozdějšího data, byly tak ohromné útoky, že to nevydržel ten router vysílací u providera a ten internet vypadl, byl vyhozen v podstatě v celé této oblasti, kde se nacházíme i my. Jde to naprosto mimo nás, my s tím nic neuděláme. My máme veškeré možné ochranářské zařízení zapojené, zaplacené, koupené, ale proti tomu, když jsou útoky přímo na providera, nenaděláme nic. A právě proto, že oni tam mají nastavený zřejmě nějaký algoritmus, tak já jsem přesvědčen o tom, že dnešní středeční pořad, byť na něj nejste zvyklí ve středu, takže ty útoky mít nebude. Je samozřejmě vidět to i na sledovanosti, jak to tady vidím, protože na pondělek jste zvyklí. Ale vážení přátelé, budu to opakovat častěji, právě vzhledem k tomu, abychom ty hackerské útoky na providera trochu rozmělnili a zmírnili, tak jsem se rozhodl, že pravidelný pořad na dopisy posluchačů s interakcí v pondělí nebudu dávat. Budu to střídat. Sledujte proto, prosím, na našich stránkách program, protože když ty programy budeme, tento pořad, když budu prohazovat různé dny, tak oni nebudou vědět, kdy to mají nastavit. Takže to je jenom moje prosba k vám. Zároveň druhý takový, takže nebylo to vinou nás tady u nás, že bychom měli nedostatečnou ochranu, ale byl to provider, který opravdu se zhroutil a opravovali to asi do 9 hodin do večera, než to znova nahodili a než se to opravilo. O pořad s Jaroslavem Baštou nepřijdete. Já už jsem s ním dneska hovořil, nejenom dneska, ale hned po tom pořadu, jsme spolu hovořili telefonicky, a zařadím ho, jakmile se domluvíme na tom, kdy bude mít čas, tak si o něm popovídáme na to téma geopolitika současné doby. Tak to je tato věc, kterou jsem vám chtěl říct. Další věc, kterou tady mám a kterou jsem jenom nakousl, tak kromě toho, že už jsem obviněn z pořadu z 2.7.2020 o Katyni, tak jsem obviněn spolu s ostatními, tedy Josefem Šifrínem, teda Jiřím Šifrínem a Josefem Skálou, z podpory genocidia, tam je napsáno. Já si nepamatuju, že bych někdy řekl, že podporujeme nějakou genocidu, vyvražďování, naopak, my jsme zásadně proti tomu. A nejenom my ve Svobodném rádiu, já osobně, ale i všichni naši hosti, neznám jednoho jediného, který by podporoval jakoukoliv genocidu, jak v minulosti, tak v budoucnosti. A takže čelíme tomu obvinění, je to klasický politický proces, prosím pěkně. A někteří z vás se mi mailech ptali, proč nebyl včera vysílán pravidelný čtení z knihy Miroslava Ransdorfa o Komenském od 17. hodiny a nebylo to dopředu oznámeno. Tak já právě vzhledem k tomu, že jsem obviněn, to znamená, že už jsem
vyšetřován jako zločinec, který se vyšetřován jsem proti teroristickým oddělením policie České republiky a proti extremistickým, tak jsem zvědav, z čeho mě obviní. Zatím mě obvinují z podporování genocidia. Takže včera jsem právě měl jednání kvůli právníkovi, kterého musím sehnat. A to je samozřejmě pro mě priorita, protože bez právníka na ty výslechy jako obviněný už jezdit nemohu, protože tam už jde v podstatě, to všechno směřuje k tomu, aby nás usvědčili a půjde to k soudu. Takže to je tato věc, proč jsem včera nemohl číst tu knihu. Další věc, která mě strašně mrzí, obrátil jsem se už hned ze začátku, jak jsem byl vyzván k podání vysvětlení, tedy k výslechu v březnu, tak jsem požádal právníky, kteří vystupují veřejně s tím, že pomáhají lidem. Obrátil jsem se na právníka, který tady u mě vystupoval, Jindřicha Reichla. Bohužel s počátečním telefonátem, kdy projevil zájem, tak jsem mu ten pořad poslal celý z archivu a to bylo všechno, co o mě jako měl zájem. Pak jsem mu několikrát volal, už se neobjevil, nezavolal zpátky, telefony nebral, nenapsal SMSku, zkrátka nic. Obrátil jsem se na paní doktorku Hamplovou s prosbou, s Virtek Hamplovou s prosbou, zdali by se někde mezi těmi právníky nenašel někdo, kdo by mě zastupoval, s tím, že samozřejmě bychom to nechtěli zadarmo, to je nesmysl, zadarmo ani kuře nehrabe. Bohužel taky bez odezvy. Ovšem zachránil nás, nebo konkrétně mě, zatím zachránil náš pravidelný host, bezpečnostní expert Jan Skalický, a s ním jsem právě včera měl jednání, který přijel s tím, že mi nabízí, že má známé právníky, kteří by mě mohli zastupovat. Jeden z těch právníků už mu to odmítl, že politické procesy nedělá, ale je tam druhý, který by k tomu měl nějakou, řekněme, odvahu. No, ale jsou to právníci, kteří jsou komerční, tedy poměrně drazí. Víte to konečně od Ivana Kratochvíla, protože ten těm právníkům, tomu právníkovi na každý sezení platí veliké peníze a to též bude čekat mě. Takže vážení přátelé, vy, kteří byste mi chtěli v tomto případě pomoct, tak můžete posílat na účet Svobodného rádia příspěvky na tu moji obhajobu, protože na té obhajobě bude moc a moc záležet, jestli půjdu do vězení, tam je trestní sazba, jak mi policajti vyhrožovali, 6 měsíců až 3 roky, tak samozřejmě ty právníci by mě z toho mohli dostat, ale bude to drahé. Tak jestli mohu poprosit, my neoplýváme miliony, nejsme žádný milionáři, jsme chudí důchodci a jaké jsou důchody, to víte. A zaprvé vám strašně moc děkujeme za příspěvky na provoz rádia. Opravdu moc děkujeme, protože bez vás bychom vysílat nemohli. No a protože jsem obžalovaný jako člen spolku, tak není potřeba zřizovat další jiný účet, protože jako člen spolku Svobodného rádia se palmárem může platit z účtu, to jsem se ptal, může platit z účtu Svobodného rádia, protože se jedná o statutárního zástupce spolku. A aby to nebylo jednoduché, a abych to neměl tak jednoduché, tady, jak jsem říkal, to bylo kvůli tomu, že podporuju spolu s dalšími obviněnými genocidia. Podpora genocidia. Oni nenapsali genocidy jednotlivé, například genocida Arménů za první světové války, genocida Židů za druhé světové války, genocida Slovanů, tehdy také, že jo. To nenapsali, napsali genocidia. A já v celém tom pořadu, že jsem si ho samozřejmě poslechl ze záznamu, z archivu, tak jsem se nikde nedověděl ani od sebe, ani od někoho jiného, že bychom podporovali zabíjení nějakého etnika a podporovali genocidu.
To znamená, že abychom podporovali genocidy já. Navíc tamtí právníci, teda ty historici, kteří samozřejmě jsou jimi zaplacení, tím režimem současným, tak říkali, že to je jednoznačná záležitost a tak dále, že není pravda, že by to mohli udělat taky Němci. To narážím na to, to tam bylo v podstatě vypíchnuto v té obžalobě, že jsme prohlásili, že to byl Katyně, že byla majstrštyk Goebbelse. Tito historikové zřejmě neznají profesora, doktora Jana Hájka, který byl a nevědí, že Němci, aby ukázali, jak jsou vstřícní, tak sebrali z okupované Evropy, sebrali významné vědce, toto byl profesor, přednášel na vysoké škole patologii, takže byl jeden z největších odborníků tady u nás. No a byla samozřejmě Böhmen und Mähren, to znamená obdoba toho, co tady je teď. No a on tam byl a dělal ty své výzkumy a posouzení. No jenomže tam jim bylo řečeno těmi SSáky, který je hlídali pod samopalama, že musí napsat zprávu takovou, která vyhovuje právě tomu Goebbelsovi a celé nacistické říši. Ovšem, pan profesor Hájek přežil někteří z těch vědců, kteří tam byli, tak to nenapsali. A opravdu třeba jeden francouzský nějaký takový vědec, antropolog, myslím, že to byl, tak ten nepřežil. Ten potom byl odsouzen za kolaboraci a já nevím, co ještě. Takže profesor Hájek napsal to, co chtěli slyšet. Ovšem, hned v roce 45 po ukončení války a po osvobození Československa sovětskou armádou a západu Čech americkou armádou a abych nezapomněl za veliké pomoci rumunské armády, protože Rumunů tady na osvobozování území Československa padl druhý nejvyšší počet po sovětských vojákách. Záměrně říkám Rusů, protože v té armádě tehdy bojovali všechny národnosti tehdejšího Sovětského svazu. Pan profesor Hájek napsal knihu Pravda o Katyni a já tuto knihu mám k dispozici. Z ní jsme vycházeli i při tom pořadu toho 2.7. A pan profesor Hájek tam jasně řekl, jasně napsal v této knize, že podle jeho výzkumu těla, která měla být v zemi zakopaná těch zavražděných důstojníků, aspoň v jedné části té Katyně, v toho hromadného hrobu, tak měla být zastřelena v době, kdy toto území měli obsazení Rusové. Potom byli 2 roky pryč, byli vyhnáni, že ustupovali, že z počátku té války ustupovali, až byli před Moskvou, před Leningradem, Němci to víme všichni, u Stalingradu, byli u Baku pomalu, na Kavkaze. No a podle všech patologických znalostí a vůbec pravidel a všeho, tak ta těla těch polských důstojníků, píše pan profesor Hájek, aby mě zase ty, co to poslouchají za peníze, aby mě zase neobžalovali u třetí, ty to vám ještě řeknu, tak prohlásil, že ta těla nemohou vzhledem k úrovni rozkladu ležet v zemi déle než půl roku, maximálně 7 měsíců. A nikoliv 2 nebo více než 2 roky, protože ten rozklad toho těla v té zemi by pokračoval mnohem rychleji nebo byl by mnohem pokročilejším stádiu, než byly. Tím pádem v podstatě vyloučil, pan profesor Hájek, vyloučil to, že tu část těch hromadných hrobů, protože ono jich bylo několik, kterou on zkoumal, nemohli provést Rusové, protože ti tam už 2 roky nebyli, museli utéct. Takže zřejmě ti vyšetřovatelé a ti historici
takového, on to byl opravdu patolog evropského významu, opravdu to byla evropsky známá osobnost a proto si ho taky Němci vybrali, aby tam byl v rámci jakési objektivity, ale znova opakuju, musel do toho svého zaválky, do toho svého nálezu napsat to, co Němci chtěli a pravdu napsal teprve v tom 45. roce. Já tu knihu mám a protože byla vydaná v roce 46, nakladatelství neexistuje, kde to bylo vydané, nežije ani pan profesor, takže tady se na ní nevztahují autorská práva a tak já jsem rozhodnut, že tuto knihu, až přečtu ty, co mám připravené, takže vám ji taky přečtu, abyste viděli skutečná fakta od skutečného odborníka. Tak to je to, kvůli čemu jedu na výslech obviněného 4. května na Perštín. A abych to neměl tak jednoduché, tak jsem byl pozván na policii České republiky v Brandýse nad Labem, kde jsem si převzal pozvání k podání vysvětlení, to je to též, co bylo na tom Perštíně poprvé v tom březnu, a je tam pořad Svobodného rádia / Ukrajina. Nevím, o co se jedná, mám tam být 5. května, to znamená 4. května jedu do Prahy, 5. do Brandýsa a nevím, o co se jedná, ale předpokládám, že se jedná o pořad s paní doktorkou Pekovou. A s tou jsem se taky spojil, paní doktorka Peková je zřejmě lépe zapsaná u Pro Libertate, protože mi řekla, že už se o ní zajímají, že jí pomůžou právníci, protože ona je taky zavolaná k výslechu pro to, co říkala. A říkám, je tam asi lépe zapsaná u Pro Libertate než já. A když jsem jim dával tady prostor, takže jsem zvědav, co na mě vytasí. Samozřejmě podle odborníků by bylo dobré, aby právník jel se mnou jak 4., tak 5. A teď děláme všechno pro to, abychom se domluvili, sepsali plnou moc na zastupování. No a samozřejmě, abych mu zaplatil nejenom vzniklé náklady za cestování, ale i příslušné palmáre. Nebude to asi málo peněz, nicméně se nedá nic dělat a je to potřeba zaplatit, protože bez právníka. Já jsem taky uvažoval, že když se mi oba dva neozvali už, tak jsem uvažoval i o jedné věci a to je o způsobu protestu proti politickým procesům, kterým sahali někteří lidé za druhé světové války anebo v 50. letech, kteří věděli, že budou odsouzeni a pohrdali těmi komunistickými soudy v těch 40. koncem 40. no po 48. 50. letech a naprosto se ani u výslechu s policajty nebavili, naprosto odmítli vypovídat i u soudu, protože věděli, že soud je předem rozhodnut. To je příklad mého otce, prosím pěkně, který se rozhodl, že se s nima, protože on je nemohl ani cítit, on byl národovec, masarykovec, tak člověk, který se podílel, můj otec se podílel v Praze jako student, když zavřeli potom vysoké školy, tak se podílel na odbojové činnosti, riskoval svůj život, protože roznášel a vylepoval protiněmecké letáky, kolportoval protiněmecký tisk, včetně Rudého práva, i když říkám nebyl komunista, no a komunisti ho za toto se mu odvděčili tím, že když nechtěl nastoupit vysokou funkci ve fabrice, kde pracoval, tu nejvyšší funkci, nechtěl vstoupit do KSČ tehdy, a protože to byl člověk, který si nebral servítky, tak je poslal kamsi, no a za to dostal vězení, byl v Jáchymově, měl tam
na tom svém spisu tu poznámku MUKL, muž určený k likvidaci, ale on to přežil a nakonec, když Zápotocký po smrti Gottwalda se dostal na prezidentskou funkci, tak udělal pro tyhle ty lidi, kteří nic neudělali a byli, dostali vysoké tresty, tak jim udělali amnestii a tata se vrátil domů. Samozřejmě na tom Uranu to odneslo jeho zdraví a hrozně brzo mi umřel v 57 letech. No a právě můj táta odmítl vypovídat jak na policii, odmítl vypovídat při všech výsleších, i když ho mlátili, protože furt chtěli vědět nějakou skupinu a tohleto. No a neřekl ani slovo u soudu, protože věděl, že bude stejně odsouzen. No a já jsem zvažoval, zdali se nebudu řídit otcovým příkladem, a protože jsem přesvědčen o tom, nebo obávám se, takhle nejsem přesvědčen, ale obávám se, bude záležet právě na právníkovi, obávám se, že jsem tak nebezpečný těm současným mocnostem, tady u nás, v České republiky, těm mocným, že mě budou chtít umlčet. No a takže jsem se rozvažoval, zdali se zachovám jako otec a budu bez advokáta a budu mlčet a nechám se zavřít, anebo to risknu, zaplatím advokáta a budu doufat, že mi pomůže. No, nebýt Jana Skalického, já mu veřejně touto cestou moc a moc děkuji. Je to člověk, na kterého se můžu aspoň já 100% spolehnout. Budu o tom hovořit, až tady zase bude na pořadu, nebo v pořadu. Tak právě proto jsem tady s ním měl včera to jednání a nastihl jsem ten pořad. Mám tady pro vás velmi důležité upozornění. Právě proto, abychom nemohli být vypnutí tím nic.cz, protože máme koncovku CZ, tak můžete už dnes naše stránky, jak mi řekl Martin Dukát, můžete i s koncovkou svobodneradio.com. Je to udělané prý tak, že i když si tam dáte ten CZ, tak se to automaticky přehodí na tu koncovku com. No a můžu vám říci, že tyhle ty koncovky, které nejsou registrovány v České republice a na které oni nesmějí, jsou z zahraničí, ono to není zadarmo, co si budeme povídat, to se platí v dolarech, tak to funguje například u kontrarevolučního časopisu Protiproud Petra Hájka, protože Petra Hájka vyply ty soukromá firma, která na to vůbec nemá žádné právo na já bych řekl, že na nátlak politiků téhleté pětikolky. A on tedy za nějaký čas přešel právě na adresu, kterou tady klidně řeknu, www.protiproud.info. Ono si to veme, když se tam přihlásíte na tu adresu, tak si to veme a prověřuje si to IP adresu automaticky tato koncovka. Někdy se vás to taky zeptá, mě se to zeptalo poprvé, po druhé, když jsem tam nastoupil, jestli nejsem robot, pak už si to pamatovalo, takže já už to potom vždycky to tam vyťukám na tom počítači, ono se mi tam ozve o prověřování, no a za chvilku to naskočí a krásně a bez nějakých problémů se tam dostanete. To samé udělali i s Novou republikou Ivana Davida, a tam stačí, abyste si do počítačů instalovali VPNku a přes tu VPNku se na Novou republiku dostanete v pohodě taky. Pravda je, že přes tu VPNku se pomaleji otevírají články. Chvilku to trvá, když kliknete na ten název toho článku, aby se otevřel, než to se to otevře, ale je to v podstatě otevřené. Takže to je moje rada pro vás, kteří jste to. A ještě jednou opakuji, nás můžete psát i www.svobodne-radio.com, ale i ti, kteří si tam dají to CZ, tak by měli být podle
vysvětlení Martina Dukáta, protože ten tomu rozumí na rozdíl ode mě, tak by se tam, jste se tam měli dostat taky. Tak to jsou tyhle ty věci. A pak jsem chtěl mluvit ještě o jedné záležitosti. A to je právě to vznik těch nových takzvaně vlasteneckých stran. Vážení přátelé, prosím vás, tady už mi někdo chce volat, tak já ty telefony budu brát, až domluvím to, co mám na srdci. Je to tak, dělám už celá léta, tak je zbytečné, abyste mi volali teďka, protože hovořím, tak nebudu brát telefony a až bude místo pro vás, tak vám to řeknu a budu to velice rád brát a velice rád si s vámi povídám. Tak, o těch vlasteneckých stranách. Všichni víme, že propadl v minulých volbách 1 000 000 hlasů. Náš hlas rok před volbami, možná díl, byl hlasem volajícího na poušti. Propadl 1 000 000 hlasů. Ten 1 000 000 hlasů mohl všechno ovlivnit, že jsme tady nemuseli mít takovou vládu, která dneska, pan Jurečka, ministr Jurečka, nevím, jestli je ministr, já už tom ztrácím v podstatě přehled, prohlásil, že vůbec není žádný problém, když nám Rusko jako nepřátelskému státu vypne plyn, protože ho můžeme nahradit bioplynem z trusu hovězího dobytka. Prosím vás, tohle to řekne člověk, který se je podepsán za tím, pod tím, že u nás se chov skotu a vůbec domácího jatečního zvířectva omezil na takové minimum podle přikázání Evropské komise, že kdyby se dal všechen hnůj, ten kravský hnůj, kdyby se dal všechen nahromadu, aby se splynoval, aby vzniknul ten bioplyn, tak by to možná utáhlo malou vesnici. Takže aspoň vidíme, co to tam máme za odborníky. Samozřejmě včera v 8 hodin ráno se přestal dodávat plyn do Polska, do Bulharska, protože odmítli platit za plyn rublem. Já už jsem tady říkal, že jsem se dočetl na českém mainstreamu, že první stát, který nakupuje ruble, kvůli plynu byl Vatikán. Dneska jsem se dočetl, že už jsou 4 další státy, které Evropské unie, které jsou ochotny, aby zajistili pro své obyvatele vytápění, zkrátka plyn a ropu, tak jsou ochotny platit to na ruský účet a rublem. Je to celkem logické. V rámci sankcí proti Ruské federaci byly veškeré účty euro, dolary zablokovány. A jenom blázen by si na zablokované účty v cizině nechal posílat za tovar nebo za komoditu peníze. Takže ty za ten plyn, za tu ropu a za další věci, tam se nejedná jenom o tohleto, tam se jedná i o to, že monopolním dovozcem nějakého kovu do mobilních telefonů je právě Rusko. A jestliže se odstřihává Evropa, tak tady bude problém s výrobou mobilních telefonů, vážení. No tak ty 4 státy se rozhodly platit rublem. Německo má smlouvu dodávanou, podepsanou a platnou a Rusové to vždycky dodržovali. Myslím, že do roku 26. Nejlepší na tom je samozřejmě Maďarsko, který to má podepsaný na 15 let za. Představte si, že v Maďarsku platí lidi za kubík plynu asi 5,70 a u nás asi 16 korun. A to poleze nahoru jako blázen, ale protože Česká republika je jeden z nejvíce nepřátelských států, jak oznámila ruská Duma, tak se obávají naši politici, že nám bude vypnout plyn. Ale nám ten plyn teče přes nás do Německa, ale my si ho bereme rovnou z toho plynovodu, co tady vede přes nás, pro naše potřeby a do Německa ten plyn vůbec nedojde. My ho tam jenom a jenom platíme za trojnásobnou cenu, než bychom platili Rusku přímo, tak jako Maďarsko. Takže ruská strana už prohlásila,
že v případě, že by se rozhodli omezit dodávky plynu do České republiky a oni to nemůžou zavřít, protože mají smlouvu s Německem, tak mají přesně spočítáno prý, kolik toho plynu potřebuje Česká republika a od ten samý objem té spotřeby pro Českou republiku bude dodávat toho plynu míň. Co to znamená? To znamená, že ten plyn bude proudit dál přes naši republiku do Německa, ale my už si ho nebudeme smět brát, protože je byl snížen ten objem pro Českou republiku a kdybychom si ho brali, no tak by byli na tom hůře Němci. No a ty si ten plyn nenechají sebrat přeci, že jo, když mají tu smlouvu. No a tak jsem zvědavý, jak to chtějí ti naši páni vyřešit. A řeknu vám ještě jednu věc, že jsem se musel úplně smát, když jsem četl ty komentáře lidí, kteří si vůbec neuvědomují, co by to pro Českou republiku a vůbec pro Evropu znamenalo. No tak budeme topit na 15 stupňů a 16 stupňů. No tak nebudu jezdit autem, budu jezdit na motorce. Jo, uskrovníme se, my to vydržíme, ale Rusy to položí. To jsou lidi, kteří vůbec nevědí, která bije. Jsou to lidi, kteří jsou typickým, klasickým produktem 30 let mainstreamové masáže, kteří si myslí, že jsou mistři světa. Jsou to hlupáci. Oni nevědí, protože se o to nezajímají, že Čína hned v počátku sankcí, dávno před tím konfliktem rusko-ukrajinským, tak nabídla Rusku, a už se tam staví plynovod ohromnou rychlostí, že je Čína schopna a ochotná za velmi slušné peníze odebrat 100% výroby ruského plynu a 100% ropy. Samozřejmě se přidala i Indie, takže kdyby Rusko vůbec nedodávalo do Evropy ropu ani plyn, tak by podle těchto rozumbradů na těch diskuzích zkrachovali Rusové. Tak by neměli co jíst. Oni si myslí, že tam pořád jsou Rusové žijou v zemljankách. Jenomže ten Rusové by ten plyn prodali za stejné peníze všechen a všechnu ropu Číně, Indii, Malajzii, která taky jako projevila zájem. A uvědomme si, že Malajzie je další stát, který má pod miliardu lidí. To není vůbec žádný malý stát. A nebo to jsem si to splet možná, no to je jedno, ale vím, že jsou tam, tam bylo napsáno, že by se jednalo o státy, které mají o to zájem na asi okolo 3 miliard lidí. Protože Indie, co nevidět, bude nejlidnatější stát světa. A co by to znamenalo u nás? Naprostý krach evropské, teda aspoň budu mluvit o České republice, českého průmyslu. Protože si tito lidé neuvědomují, že do domácností na vytápění, vaření a koupání a já nevím, co ještě, toho plynu jde řádově jednotky, desítky procent. Já teď nechci říkat to číslo, abych nebyl, ale je to málo. Naprostou většinu toho ruského plynu potřebuje náš průmysl, protože na plyn jsou pekárny, na plyn, na ohřejvání a na vůbec na výrobu jsou fabriky. Škodovka by se bez plynu vůbec, to je náš největší v podstatě dodavatel peněz do rozpočtu, tak ty by se bez něj neodešli, neobešli. Neměli bychom na čom péci chleba, jaké, nejenom chleba, ale pečivo, jakékoliv. Neměli bychom, prosím pěkně, na čem pálit neboštíky. Protože všechna krematoria v České republice jedou na plynové pece. Tak jsem zvědav, jak by tito rozumbradové nosili polínka na hranice, pohřební hranice, tak jak se to dělalo v Indii, nebo jak se to dělalo dříve, kde by se ten neboštík položil a velká hranice by se zapálila, aby se co nejvíce spálil. Chtěl bych je vidět, jak budou nosit se z lesa polínka, pokud vůbec v těch lesích to dřevo bude. A to je další věc. Lidi říkají, tak budu topit dřevem. My taky topíme dřevem. Ale
Uvědomme si, vážení, jednu věc. Když byla ta kůrovcová kalamita, tak museli pokázat dřevaři pokácet strašnou spoustu smrků. Když jsme jezdili tady kolem křivokrátských lesů, že tady bydlíme kousek, takže tady často jezdíme, tak u každého kraje lesa byly ohromné skládky dřeva. Dneska tam nevidíte nic. Všechno to kůrovcové dřevo, naše lesy, prodali do Rakouska, do Německa, dokonce i do Spojených států a Kanady. Dřevo nebude. Protože to kůrovcové dřevo, kterého jsme měli ohromné zásoby, tak to se rozprodalo kvůli zisku. A teď, když jdete za lesáky, tak vám řeknou, no jo, ale my máme strašně nízké kvóty kácení, protože v těch lesích už to dřevo není. Tak jsem strašlivě zvědav, co by říkali lidi, že budou topit na 16-17 stupňů, že si dají do garáži auto, nebudou jezdit autem, budou jezdit na motorce. Dokonce už jsem četl, že některé evropské země hovoří o tom, že při nedostatku ropy, protože i ta se dováží z největších procent z Ruska, by zavedla lístkový příděl na pohonné hmoty. To už jsme tady zažili také za okupace, za protektorátu. A proto, aby mohli lidi jezdit, tak si to určitě pamatujete. I vy mladí se to možná viděli v nějakých těch filmech. My staří, já si to pamatuju jako kluk, že ještě v 52. roce jezdili tam na té vesnici, tak jezdili ti zemědělci s auty nákladními, soukromní zemědělci, kteří nechtěli jít do družstva, na dřevoplyn. Měli předělané auta na dřevoplyn. Jo, já jsem viděl teda nákladní auta, jo, ale vím, že to bylo i v osobákách, protože benzín nebyl. A tehdy vyčítali, to je jenom jako perličku, vyčítali Vlastovi Burianovi, že on si jezdil, když byl benzín na příděl, na lístky, tak a bylo toho málo, toho benzínu, že si jezdil několika svými sportovními auty bez omezení, protože to byla taková persona, že mu ty lístky dávali nějak přednostně a bez omezení. Bylo mu to později při tom procesu vyčítáno, jako kolaborace taky, mimo jiné. Takže, vážení, tohle to jsou všechno věci, které si nedokážeme domyslet. A další věc. Dneska jsem se dočetl v mainstream, že prý Putin už má vytipované údery, vytipovaná místa na jaderné údery. Jestli existuje nějaký bůh, jestli existuje nějaká vyšší spravedlnost, vyšší princip mravní, tak bychom neměli dopustit, aby to došlo k těmto koncům. Protože já se strašně bojím toho globálního konfliktu. Každá strana, která prohrává, tak sáhne ke všem zbraním, které má k dispozici, jen aby neprohrála. A jestliže má, jak to říkal Vladimír Putin, že kdyby vypukl jaderný konflikt, tak že si neumí představit svět bez existence Ruska, a jestliže by neexistovalo Rusko, by neexistoval ani svět. A řekl ještě, že zatímco by Rusové šli do nebe, Američané do pekla. On to řekl jasně. A já se toho strašně bojím. A nestačím se divit, kolik těch lidí na těch diskuzích píše, že by se měla bombardovat Ruská federace atomovými bombama. Já nesouhlasím s válkou, jakoukoliv válkou, protože to, co se děje na té Ukrajině, je strašlivé svinstvo. A žádná armáda není ani hnusná a ta druhá není křišťálově čistá. Každá armáda dělá ve válce svinstva. Němci to dělali programově. Ty vyvražďovali Slovany na východě, od Polska počínaje Ukrajina a Ruská federace, plánovaně, protože chtěli zničit Slovany. Ale každá armáda, každý ti vojáci, když nevědí, jestli budou zítra ještě naživu v té válce, tak dělají svinstva. A v každé válce se ty svinstva dějí z obou stran.
Je o tom spousta literatury. A proto tvrdím jednu věc. Já se hrozím. Hrozím už jenom pro ty lidi z té Ukrajiny, kteří opravdu tam trpějí. Protože ti, kteří nejvíc trpějí, ty sem nemůžou, ty jsou hlídaní, ty se sem nedostanou. Podle čísel poznávacích značek si některý lidi na internetu dali práci a vyhledali si, odkud tady jsou ti váleční uprchlíci a zjistili, že ti lidé, co jsou tady s těma nejdražšíma automa, tak ty jsou z míst, kde žádná válka nikdy nebyla a nebude. Takže to vůbec nejsou uprchlíci před válkou. A další svinstva se tady dějou. Ale čím já mám strašný strach, že budou ze stranu Západu a Ukrajiny snahy o prodloužení, dneska jsem to četl, té války co nejvíce, co nejdelší, aby byl Ruská federace totálně vyčerpaná, totálně oslabená, aby se musela potom vzdát těm nastoupujícím jednotkám, oni mohli ovládnout Ruskou federaci, rozdělit ji na několik státečků, jak je to u nich zvykem, a vydrancovat. A já se obávám, že k tomuhle tomu Rusko nikdy svolné nebude. Tak by se mělo jednat do paroma. Aby se nezabíjeli lidi. Aby se nezabíjeli civilní lidi. Aby se z nich nedělali živé štíty. Aby nemuseli umírat děti, které mají celý život před sebou. A ne, abychom tam lifrovali zbraně, aby ta válka trvala co nejdýl. Takže to jsem chtěl vám všem jenom dneska říct. A teď je místo na vaše telefonáty a na vaše SMSky. A já se podívám, jo, nějaká SMSka už tady přišla, tak já se podívám na první SMSku, protože mám ještě 4 hodinky. Ale ještě předtím, než, teď se si vzpomněl, omlouvám se, ještě předtím, než se pustím do SMSek, tak jsem tady dostal mail od ze Slovenska, já ho přečtu. Dobrý den, pane Kapale, omlouvám se za slovenštinu, ale já to nechám tak, jak to je napsané. Počúvám vaše rádio velmi rád už dlhšie, protože si člověk může utvořit obraz stavu společnosti vo světě i v Evropě a vo vašem, ale i našem prostředí a vašu prácu si velice vážím. Některý poslucháč vám v minulosti už písal kvůli šťukání vašej myši. Chtěl by som vás a je já vo všetkej úctě k vám požiadať o řešení tohoto problému. Velmi to ruší vaše jinak kvalitné vysílání a je to pro nás, vašich posluchačů, nepříjemné. Možno by se to dalo vyřešit jednoducho výmenou za jiný model myši. Prejem veľa poslucháčov, s pozdravom verný poslucháč z Bratislavy, Juraj. Tak, jestli jste si všiml a posloucháte nás, pane Juraje z Bratislavy, tak dneska jsem myší neklikl ani jednou. Víte, kdy musím klikat myší? Když jsou problémy s vysíláním, když jsou problémy s vypadáváním streamů. Já to tou myší totiž musím nahazovat. Když to vypadne z jednoho z vysílacího streamu, tak ten stream se musí tou myší nahodit. On obnovit, aby to zase vysílalo. Kdybych to nedělal, tak ti posluchači, třeba zrovna vy, pane Juraji z Bratislavy, který by se to poslouchal na tom streamu, který by vypadl, tak ten by nevysílal, ten by nešel. A právě jsem, tady je zařízení, tou myší se to ovládá, kdy to nahodím a ono to zase vysílá. Pokud to všechno jede úplně v pořádku, bez nějakých problémů, tak to klikat nemusím. Pokud se tady nějaký problém tu a tam vyskytne, a nejvíc to je, když jsou na nás útoky, tedy na toho providera, tak my jsme odvysílali s panem Baštou, já nevím, asi 20 minut a bez toho neustálého obnovování těch streamů byste neslyšeli ani těch 20 minut, než to vypadlo úplně. Takže to není proto, že bych si tady nějakým hrál s myší, ale je to proto, abych udržel v optimálním stavu všech 7 vysílacích streamů. Protože my vysíláme na 7 streamech. Tam si to můžete na našich stránkách vybrat, který chcete.
A jestliže některý z nich vypadne, tak ten stream já musím tím tou myší obnovit a to se bez dvojího kliknutí obnovit nedá. Proto na to klikám, když se něco takového děje. Tak, teď vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Já tě zdravím, Vladimíre, tady Martin Dukát. Já jenom jsem tě chtěl doplnit s těma streamama, aby tady nebyla nějaká výuka, že vlastně ta nová adresa by měla být v provozu až v průběhu víkendu. Takže ta nová adresa www.svobodne-radio.com bude funkční, ale až o víkendu, než to technici zprovozní. Ale chtěl bych doplnit i ještě jednu věc, a požádat naše posluchače, aby se všichni zaregistrovali v aplikaci Telegram na našem kanále Svobodné rádio, protože je to opravdu důležité, je to další takový kanál a čím víc bude odběratelů, tím víc i potom bude možnost vlastně vysílat na tom našem kanálu, takže to bude další možnost, jakým způsobem nás můžete sledovat. Teďka jsou tam zajímavé pořady a články, takže prosím, zaregistrujte se v aplikaci Telegram, náš kanál Svobodné rádio, jestli bych mohl poprosit. To je ode mě tak všechno a děkuju moc, Vladimíre, za všechno a samozřejmě všichni za tebou stojíme. Jo, díky. Tak já tady mám teda další od Siamky, naší posluchačky. Tady mám další informaci o tom, jak lze naladit ty vypnuté weby. Pane Kaple, dobrý den. Upozorňuji, že nová adresa Nové republiky je www.novarepublika.online. Adresa funguje normálně bez potřeby funkce VPN na prohlížeči Microsoft Edge, psáno Edge. Zdraví posluchačka Milena. Takže já děkuji za tu informaci, že já se na to také podívám, protože já teda nevím, mě Martin instaloval VPNku do telefonu a já, když si jdu na terasu zakouřit, protože doma nikde nesmím, tak já jsem tady jediný kuřák, tak si tam vždycky čtu ty informace, no a VPNce mi to funguje normálně. Tak a tohle je tedy další možnost, ještě jednou to řeknu a pro vás, aby si to zapamatovali, www.novarepublika.online a že to na mikrofon a prohlížeči Microsoft Edge je to bez funkce VPN. Tak, další tady mail, pane Kapale, oprejte se na pana Okamuru, ten určitě zná do zkušených právníků, píše naše posluchačka Jitka. To jsou právníci, paní Jitko, kteří jsou jinak profesně zaměření. Takže tam, odtamtud, samozřejmě, že to bylo první, na koho se obrátil, ale tam oni nejsou protestně zaměření profesně, protože tam u těch právníků jsou profese taky. Žádný právník nemůže oznámit všechno. Oni jsou specializovaní na státoprávo, abych to tak řekl, a nejsou specializovaní na trestné činy. Já potřebuji specialistů na trestný čin. Takže já doufám, že Honza Skalický mi to zajistí a že mi nebudete muset posílat 3 roky buchty do vězení. Duná SMSky. Dobrý den, pane Kapal. Poprosil bych vás o číslo účtu. Jak mi dojdou peníze, tak vám něco pošlu. Nebudou to sice miliony, ale nějakou částku vám pošlu. Alexandr Kubíček, Holešov. Pane Sašo, já jsem měl jednoho kamaráda, spolužáka, taky Alexandra. Říkali jsme mu Sašo, jinak jsme mu neřekli. Já vám moc krát děkuju, ale číslo účtu na Svobodné rádio najdete na našich stránkách www.svobodneradio. Zatím funguje .cz od víkendu .com, ale ono by se to mělo přehodit, jak říkal Martin, automaticky. Takže tam číslo účtu najdete, protože já jsem obžalovaný jako statutární člen spolku Svobodné rádio. Já nejsem obžalován jako fyzická osoba, ale jako člen spolku. To znamená, jak jsem se už zjistil, že můžeme právníky platit
z našeho spolkového transparentního účtu, který tam máte k dispozici. Je to na těch našich stránkách na pravé straně, je tam jasně napsáno číslo toho účtu, na který byste mohl poslat nějakou tu částku. Víte, ono, já vím, že to nemáme nikdo teď jednoduché, ale ona není potřeba veliká částka. Když každý z našich posluchačů pošle něco, tak si myslím, že by to, my samozřejmě dodáme taky ze svého něco, já taky mám nějaké peníze našetřené, pár korun, tak snad to uplatíme. No. A děkuju moc. A znova říkám panu Alexandrovi z Holešova, na našich stránkách je napsané číslo účtu na naše rádio. Já ho z paměti nevím, já si ty čísla nepamatuju. Tak, jdeme na další SMSku. Dobrý večer, pane kapele. Na politické procesy se specializuje advokát Robert Cholenský. Myslím, že z těch komerčních nebude tak drahý. Je tady napsaný telefon. A PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit Marek od Pardubek. Pane Marku, vy se mi s tímhle tím katonovským závěrem hrozně moc líbíte. Já to miluju, já mám rád historii a antiku obzvlášť. Taky jsem se tomu hodně věnoval. A právě senátor Kato starší každý svůj projev, třeba projev o tom, že má být ve veřejných lázních vyšší teplota vody, tak nebo že by se mělo za veřejné záchodky platit méně, protože na to lidi nemají a chodí močit za roh, tak každý projev skončil ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. A vy to píšete skvěle. Ostatně soudím, že, teď se mi to ztratilo, ostatně soudím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit. Pane Marku, díky i za kontakt, určitě se na něj obrátím. Určitě mu zavolám a určitě se na něj obrátím, protože oni ty český přísloví mají pravdu, tonoucí se stébla chytá. Takže děkuju moc za tuto SMSku si uložím a určitě se ozvu a pak bych se vám když tak ozval, jak jsem dopadl. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane kapele. Je celkem kolem 200 států, z toho 30 uplatňuje sankce, ale ostatek nic neuplatňuje. Jen bezmozek může tvrdit, že položí Rusko. Odběr plynu v EU je 6% do rozpočtu Ruska. Tak vidíte, děkuji za informaci, to jsem vůbec nevěděl. Ale viděl jsem, že Čína a Indie nabídly odběr 100% kapacity výtěžby, že by byli schopni odebírat a také se tyto státy na sankcích nepodílejí a mimo jiné se na sankcích nepodílí celá Jižní Amerika, celá Afrika a dokonce nějaký prezident nějaké, já nevím, jestli Nigérie nebo které to Mali, já nevím, prohlásil, že jediný, kdo je drží nad vodou, je Rusko dodávkami, ohromnými dodávkami pšenice a že nejenom, že sankce na ně nebudou uplatňovat, ale chtějí rozvíjet ještě více ten obchod a dokonce se tam děti ve škole musí učit rusky. Tak to říkal nějaký prezident té Africké republiky. Tak, protože máme ještě chvilku času, tak mu ještě jednu SMSku. Dobrý den, stroje na dřevoplyn se jmenovali Sentinel, píše Pepa. Pane, ne, jde pak. Sentinel byl speciální parní válec, tomu se říkalo Sentinel. Tohle to byly normální nákladňáky, který měli takový kotel a i osobáky tam měli vzadu přimontovaný takový válec a v tom se topilo dřevem. Oni ho dusili, to dřevo, aby to vyrábilo ten dřevoplyn. Ale ty Sentinely já jsem viděl, to byly nejenom parní válce, ale byly to takový auta na páru byly. A byli s železnými koly, neměli pneumatiky, byli tam s těmi železnými koly, ale docela možný, že ty Sentinely potom začaly vyrábět i na pneumatikách, to už zase nevím. Ale dokonce si je možný, že se mu tomu tak říkalo, ale já to teda nevím, neslyšel jsem to. Já jsem měl Sentinel pod něčím jiným. Tak, ale díky za informaci. Vážení přátelé, já si dám teď čtvrt hodinky přestávku, doufám, že mě pochopíte. Pustíme nějaké té písničky
a záměrně jsem nedával písničky žádné, no zkrátka písničky, tady mám nějaké vybrané a ve čtvrt na 9 se budu zase těšit na slyšenou s vámi a budu tady zase pro vás. Takže ve čtvrt na 9 opět na slyšenou. Škoda, že vyšla tato skvělá písnička pana Habky, takže si mi nemohl dohrát celou. Nicméně je po přestávce, já jsem tady znova u vás a pro vás, takže můžete volat, můžete psát. A já jdu hned na další SMSku, protože se jich tady pár objevilo. Vážené pane Kapale, moc vám děkuji za vaše nasazení, jste hrdina a rodina Svobodného rádia vás tom nenechá. Jen ať vypnou ten plyn a traktorista Jurečka tento posel tu v pohunek poletí z okna. Tohle Češi už nedají a česká tradice opět ožije. A i koupání čarodějnic máme tradici. A že se jich v Senátu a sněmovně je, držte se, že jich je tam dost v tom Senátu a sněmovně. Držte se, píše Petr z Prahy. Pane Petře, děkuju. Já jsem se nedávno bavil se svojí dcerou, s tou mladší dcerou, ty bylo, Ježíšmarja, no jo, 50 let už, a je to mladší dcera. A ta mi říká, tati, stojí ti to pořád ještě za to v tvých letech? Všichni známí, kteří jsou v tvých letech i mladší, tak si už užívají důchodu a ty tam seš den co den, vždyť je to hrozná práce. Já jsem jim na to odpověděl, protože jsem celý život od mládí odmítal být ovcí. Já jsem odmítal, aby ze mě dělal ta verchuška, aby ze mě dělala vola. A bylo mi úplně jedno, který izmus byl u moci. Mě to zkrátka nedá. A proto to budu dělat tak dlouho, dokud mě nezavřou, anebo dokud nás totálně nezničí. Myslím technicky. Takže jinak, pane Petře z Prahy, děkuji vám za podporu. Víte, ona ta podpora je totiž velmi důležitá. Protože když mi chodí ty nenávistné maily, nenávistné SMSky, a teďka zrovna jsem tady, když jsem tady probíral na druhém počítači maily, jestli tam někdo nepíše něco k tomuto pořadu, tak jsem tam zrovna měl mail o tom, že mi tam jeden člověk píše, že se už těší, až chcípnu. Umíte si představit, co to je za člověka? Mě těchhle těch lidí je hrozně líto, kteří přejou tomu druhému smrt. Já nepřeju smrt ani největšímu nepříteli, protože smrt je v podstatě nadlouho. A každý člověk může prohlédnout. Každý člověk může mít zásady, může mít špatné zásady, myslím názory, postoje, ale může prohlédnout. Takže já vždycky věřím, že ten člověk, který píše tohleto, takže jednou prohlédne a možná to nebude ani dlouho trvat. Protože jak máme informace, a tady to říkáme o tom, tak a píšou to i ekonomové, tak se dá co nevidět, očekávat další prudké zdražování všeho. Možná, že i tito lidé prohlédnou. Tak, jdeme dál. Teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Matyáš u telefonu. Já jsem teďka přišel. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli náhodou lidé neuvažují o tom, že bychom se mohli sejít 9. května třeba u té bývalé sochy Koněva, jestli bychom mohli takhle trošku provokovat nebo vyjádřit odpor, jestli posluchači mají o to zájem. Samozřejmě, takže oslovte naše posluchače, jste ve vysílání, kdo tam bude mít zájem, ať se tam teda přijde podívat 9. května. Já s tím souhlasím. Buďte zdraví, vážení posluchači, zvu vás na sraz u bývalého místa sochy Koněva, že bychom tam mohli položit šeřík, bylo by to 9. května, já nevím, třeba ve 3 hodiny. Když jestli bude hezká procházka, proč ne? Já s tím souhlasím. Jo, tak
když přijdou lidi, tak ať přijdou. Když jako, budou chtít, jak ano. To jinak máme vyjádřit, tahle doba je blázinec a, a já říkám už kamarádům, že jestliže má přijít nějaký osvoboditel nebo spasitel, tak si musíme uvědomit, že jsme to my, že jediný, kdo nás zachrání, jsme my, že to my to tady musíme dát do pořádku. Je to Bože, tak, ano. Já vždycky dokud na to budeme jenom koukat, tak budeme fakt jenom koukat. Lidi taky píšou kolikrát jako symbolicky, jestli už není čas na to, aby se objevili blaniští rytíři. Já vždycky říkám, ale oni ti blaniští rytíři tady už jsou. A jsme to já jsem husita, já jsem blanický rytíř, přesně tak. Že jo? No. To jsme my. Dobrý nápad. To jsme my. Takže vážení, kdo budete chtít přijít ve 3 hodiny odpoledne 9. května na místě bývalé sochy maršála Ivana Koněva. Přesně tak, já budu rád. Já se tam určitě zastavím a budu rád, když tam budou ostatní nějak, no. Samozřejmě ti, kteří jsou z Prahy, nebo z blížší vzdálenosti, že jo? No, přesně tak. Oni těch povníčků, těch osvoboditelů, že je spousta, jo? Takže jako každý může nějak, ale ten Koněv to je takový ústřední místo. Ano. Já jenom jako zajímavost bych chtěl tady říct, jako, že naši spoluobčané dosáhli maxima inteligence, protože jsem byl včera u souseda a ten mi říkal, nebo viděl jsem tam nášivku, český vlajky, jo, nášivka český vlajky. A jemu příbuzný řekli, ty jsi Rusák, co to nosí za ruskou vlajku, takže někteří lidi už jsou na tom tak špatně, že už nevidí ani tvary, vidí jenom tu barvu, jo, a šílí jako rozuřený bík před rudou, jo. Takže oni nerozeznají ani ruskou vlajku od česky někteří. Jedinci. No to je hrozný. Neuvěřitelný. Ale to jako si jasné, to... ani bych netušil, že je tohle možný, jo. A nedivte se. Na druhou stranu já jsem četl, nevím, kdo to napsal, nějaký ten elf, nebo já nevím kdo, že lidé, kteří si na Facebook dají k profilu českou vlajku, takže jsou kolaboranti. Chápete no, ten nesmysl? Já to chápu, já tomu dobře rozumím, protože to je poškození mentálního procesu. Jo, takže oni prostě už víte, když jste doma, máte domeček, malinký pokojíček, kde je teplíčko, smrádeček a bezpečí, a teď on by vás někdo měl vystrčit nebo vám odevřít okno, jo, abyste se podívali ven, co je někde jinde než u vás doma v tom smrádečku, tak se začnete vstekat, nadávat a bránit se. To jejich vědomí má strach, oni mají strach, podívat se pravdě do očí, to je všechno. Ano, oni mají strach. A to jsou ti, přesně ti, lidi, kteří za okupace, za protektorátu udávali své spoluobčany. To jsou ti, kteří v 50. letech udávali zase své spoluobčany a to jsou ti, kteří žádali pro Miladu Horákovou peticema smrt, stejně tak jako pro Jiřinu Štěpničkovou. Ano, to je pořád ten strach, oni prostě se cítí být sami a pokud budou mít pocit, že jsou náleží s něčím, tak proto udělají cokoliv, klidně jako zabijou nožem vlastního bratra, pokud to bude žádoucí. Jo? To je ubohost, oni mají strach sami se podívat pravdě do očí. Jo? To je prostě tohleto, já jsem to zesumarizoval k tomuhle tomu, protože jiný vysvětlení na to nemám. Jo? Ono se to projevuje všelijak, ale ty lidi jsou prostě vystrašený. To je strach. A pokud my se budeme bát, tak ten strach v nás bude ovládat. Jo? Proto... Oni mají jediný nástroj, jak tuhle společnost svět měnit, a to je strach. Jo? A ten má nesčetně mnoho podob. Máte naprostou pravdu, proto se děje všechno to, co se teďka děje, všechny ty zákony, předsudečná nenávist a řeknete něco, že se vám nelíbí na Ukrajině a už vás stíhají, jo? Protože roznášejí mezi lidi strach. Strachem se ovládají masy. Oni se zase bojí, aby jsme jako si nemohli myslet něco svýho, že jo? Protože oni jako nás přece kontrolujou proto, aby nás chránili před tou dezinformací, protože my jsme takový blbci, který nejsou schopni rozeznat pravdu, jo, to je těžké. Oni nás chrání. Volit můžem, ale jako rozhodnout o ničem jiným zasvěceně na to nemáme schopnost, jo. Díky ještě jednou 9. května v 15 hodin u bývalý sochy. No, já dřív bohužel nemůžu, tak jako klidně můžou přijít lidi dřív a dokud nás tam neseberou asi, nebo co. Tak jo, uvidíme. Mějte se hezký večer všem. Taky, naschle. Naschledanou.
Ano, to je dobrý nápad, tohleto, já bych to podpořil. Tak, já si nejsem jistý, který den je 9. května, ale já vysílám svátky, nesvátky, takže u mě to nehrozí. Takže vemu další telefonát, pak budu brát zase SMSky. Ano, to je dobrý nápad. Dobrý večer, stište si prosím vás rádio, protože já se tam slyším. Ano, už jsem ho to stíšila. Dobrý večer, tady je Eva. Pardon. K tomu, ten, kdo se prohlásil o té české vajce, o těch kolaborantech, tak víte, kdo to byl? No prostě Chytrolin Cemper. Cemper, ano, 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 to Cemper. To nemusíte už dále rozvíjet, že? Ano, ano, nemocný člověk. No, takže asi tak. No a jinak, jak ten pan volal k tomu Koněvovi, tak to je dobrý nápad. Velmi dobrý. Jsem z Prahy, ale já chodím tady na hřbitov, kde je pohřbených hodně sovětských vojáků, takže tam nějakou kytičku donesu. Ale to jsem právě chtěla říct, že je zajímavé, že nacistům se tady dělají pomníky, jako třeba z Vlasovcům, nebo v Jízerkách byl obnoven německý kříž, který byl po válce zbořen. Teď ho někdo, nějaký antifašisté ho postříkali a v médiích jsem četla, jak je to vandalismus, že to je otřesné. A starosta tam, ten Kořánov, nebo jak se to jmenuje, nevím přesně, ten prohlásil, že to pomníky to je nesprávné, že ty se nemají bourat. Vidíte, a teďka Koněv ten se zboural, teď jsem nedávno, minulý týden, myslím, podepisovala petici v mém rodném městě ve Znojmě, se taky zbláznili, tam je na náměstí, od jak živa, tam je socha, velká socha sovětského vojáka, říkalo se mu vždycky Ivan, a už to prostě chtějí ho zbourat. No, tak já jsem říkala, opravdu, to je na pováženou, co se to tady děje. Je. Bohužel. No, takže tak. A jinak ještě, když jste říkal o tom seznamu jako a novinkách, tam v těch diskuzích, no to prostě, to bych chtěla vidět, co to jsou za lidé. Já už tam mám doživotní ban, takže prostě to je jako léto. Ale taky jsem tam zaznamenala jeden příspěvek nějakého diskutujícího ze jménem Jan Šejnost, který si tam na vás velice stěžoval a je třeba, aby vás, abyste byl udán na policii, takže možná tam půjdete ještě jednou, že zvete do pořadu teroristu. A to myslel pana Kratochvíla. Tak tenhle ten pan Šejnost, to je placený člověk od nich, protože ano, ten tam má asi řekla. Ano, asi ano. 1800 příspěvků už, jo? Ano, on ano, píše ano. Do všech diskuzí. Tak to je placený zaměstnanec ministerstva vnitra tohleto. Jo? Ano, ano, to já věřím, tam je jich více, protože ty stejné takové náměty se pořád opakuje, jo? Tam já si myslím, že to je i ta diskuze je nějak řízená, protože tam se vždycky objeví nějaký takový provokativní příspěvek a už tam jedou další klikačky. Ano, takže ano. Si myslím, že je to, no tak, že ten vás taky tam jako... No, protože za to placené, tak, to je samozřejmě jistě. Ano, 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 samozřejmě, že ten člověk, je to, no, ale prostě blázni, Teda ten člověk vůbec neví, že v českým právním řádu máme zakotvenou prezumpci neviny. A označovat někoho za teroristu, pokud nebyl pravomocně odsouzen, je trestným činem. Ano, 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 sám by měl být nahlášený na policii, no, ale tak je to jasné. No, dneska jsem se dočetla taky takový zajímavý příspěvek tam byl, že on kašle na to, že nebude plyn. A tam mu někdo psal, no jo, to ani chleba, když si v pekárně neupeče. A tak si ho upeču doma. Jo, ano, tak, no. Jistě. To jsou, ne, to jsou hlupáci. Hlupáci, přesně ano, tak, ano. To jako opravdu ne. No jinak, ještě jsem se chtěla zeptat na ten příspěvek pro vás, takže to můžu přímo napsat, poslat na ten účet a nemusím tam už nic psát k tomu nějakou poznámku. Ne, vůbec nemusíte, právě proto, že jsem obviněn jako člen spolku, takže ze spolkových peněz a z těch darů, kterými posluchači pošlou, se může platit advokát.
Aha, dobře, aha, takže tam nemusím nic k tomu. Ne, nemusíte. Dobře, takže vám přeju, ať vám to všechno dobře dopadne, ať vás nevsadijou za kapr. No. Chyběl byste nám. Já bych taky byl rád, kdybych se tam nedostal. Takže držím palce. Děkuju moc. Náš dobrou noc. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, jdu zase na SMSky. Dobrý večer, vážený pane Kapale, děkuji za vaši práci a přispěju vám samozřejmě a ráda. Myslím ale, že by vám měl přispět především pan Okamura, který na rozdíl od nás peníze má. Za to, co pro něho i SPD děláte, by to z jeho strany mělo být samozřejmostí. Krásný večer, Zuzana. Paní Zuzano, ono se tak stane. Takže nemusíte mi to bavit. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Nelze uvěřit tomu, co se děje. Lze však vyjádřit hluboké pohrdání všem proti vám zúčastněným, které současně zahaluje hluboká hanba. S podporou soucítících lidí můžete určitě počítat. Přeji dobré pořízení. Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, děkuju. Já, to víte, nikomu se tam nebude chtít, takže já doufám, že s pomocí dobrého právníka by se tomu dalo nějakým způsobem zabránit, no uvidíme. Bude to ale dost dlouhodobé, si myslím, a dost náročné, a hlavně psychicky náročné, to je, co si budeme povídat. Kdo nezažil výslech na policii, tak neví, o čem hovořím. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Jiří Rabina z Habartova. Pane Kapale, chci vás možná trošku psychicky podpořit. Děkuju za písničku Za tím, co ty spíš. Každý táta, který má dceru, tak to s ním musí něco udělat, to je jasný. Ale já bych se chtěl zeptat na jednu věc, o které se pořád nemluví. Ten Kadyrov z té Češny, odkud on je, on už tam poslal dost vojáků a tady se o tom nejdřív mluvilo a pak to nějak stichlo. Víte o tom něco? Kadyrov tam funguje. Viděl jsem nějaká videa s ním a podle informací, které mám, tak je tam 10 000 čečenských vojáků, kteří mají za hlavní úkol pochytávat hlavně členy těch nacistických jednotek. To znamená třeba Azova nebo já nevím, ATO a tyhle ty další, ty soukromé. Tak oni právě jdou po těch lidech. A o tom, že v Azovu jsou nacisté, o tom hovoří nespočet fotografií, kdy jsou tyhle ty členové slečení a mají na sobě vytetované hákové kříže a německé orlice, jsou vyfoceni, jak hajlujou, takže dokonce to učí i malé děti, taky jsem viděl takovou fotku. A podle toho, co jsem se dočetl, tak právě tito Čečenci tam mají za úkol v podstatě chytat tyhle ty nacisty. Tyhle ty lumpy, jasný. Ano, ano. Já totiž jsem si ho, když to řeknu hloupě, tak proklepl, jo, na internetu. A teď nevím, jestli je to propaganda, ale tam jsou videa, on kam přijde, tam ho mají rádi. Hmm. On tu svoji zemi rozvíjí hrozným způsobem. Já teda neumím tu čečenskou řeč, ale existuje ten překladáč a nějaký ty titulky z toho něco občas člověk pochopí, ale on opravdu, mně to přijde jako sympatický člověk, já nevím, víte o něm něco víc? Chtěl bych se zeptat, Martin Koller by o něm asi věděl víc, ne? Asi jo, až tady bude Martin Koller, může se na to zeptat. Já o něm vím jenom to, že to je muslim, že to je člověk, který původně byl proti v podstatě ruskému vlivu, ale pak, když viděl, co se dělo v té válce v Češně, co se dělo u těch radikálních muslimů, kteří to vyprovokovali za zvěrstva, tak prohlásil, že on, ač muslim, tak chce žít v klidu a v míru nejenom on sám, ale všichni lidé v Čečně, a postavil se proti těmhle těm radikálním muslimům, ač je taky muslim, jo? A za druhé, ano. Je to nesmírně charismatická osobnost, která, když, já to jsem viděl na videu, když on zařve,
tak všichni stojí v pozoru v podstatě. Je to charismatická osobnost, která má velkou váhu nejenom v Čečně, ale i teďka tady na té Ukrajině, protože on není to blafoun žádný. On když něco řekne, tak ví, co říká a taky to udělá. Ano, ano, ano. Já jsem právě koukal na ty videa a on třeba tam se loučil s vojákama, který vysílal jako první a s každým si podal ruku, s každým pokecal. Pak jsem tam viděl video, chytli nějaký dílery drogový a feťáky a to. A on tam s každým z nich mluvil, proč to děláš a jo, proč nejdeš do práce, co na to tvoje máma a to. Já jsem byl úplně, já měl vyražený dech z toho chlapa. Takže nevím, jestli je to jenom propaganda, nebo tak opravdu... Je to veliká část, tam je propaganda. To je pravda. Protože co si budem povídat, jakmile někde vypukne vojenský ozbrojený konflikt, tak první, kdo zemře, je pravda. A to z obou stran. Ano, ano. Takže to je z velké části velká propaganda. To musím přiznat. Dobrý, tak až tam budete mít pana Kolera, tak já se ozvu. Tak se ozvěte, já si na to nespomenu, ale měl bych ho tady mít, myslím, že příští úterý. Dobrá. Rád se ozvu, rád se ho na ní zeptám. Jo, zeptejte. Pana Kolera si hrozně moc vážím. Na té primě, když byl, tak jsem se hrozně řechtal. On je skvělej. Jo. No a k vám, no, přeju vám hodně zdraví, štěstí a já vlastně jsem celý život taky takový rebel jako vy a mám taky velký fanklub okolo sebe, takže vám přeju hodně štěstí, zdraví a dobrý právníky samozřejmě přispěju taky. Děkuju mějte moc. Se krásně, mějte se všichni posluchači dobře a do prdele snad to nějak dobře dopadne. Snad jo, díky moc. Mějte se hezky, naschledanou. Tak. Dobrý večer, pane Kapale, měl jste pravdu, Sentinel byl první parní válec, dodnes používaný akorát s dýzlovým motorem, označením válec na válcování silnic. Protože pohon obstával parní stroj, tak při jízdě odfukoval. Proto se obrazně říká člověku, který je zadýchaný, funíš jako sentinel. Děkuji, dělám mu další SMS-ku. Jinak děkuji Láďovi, po našemu posluchači, který mi na základě toho, co jsme si povídali, tak mi poslal fotky i aut na dřevoplyn, ale i některé moderní auta, to mají taky ku podivu přidělaný ten kotel na ten dřevoplyn. Takže je to velmi zajímavé. Děkuji moc, Láďovi. Tak další SMS-ko, pak mu telefon. Dobrý večer, pane Kapale. Jdu poslat příspěvek na vaši obranu proti něčemu, co se obávám vyslovit. Toto nás možná časem potká všechny. Přeji dobré právní zastoupení a vítězství. S pozdravem a poděkováním za vaši obětavou a riskantní práci, Michal 62. Pane Michale, já vám moc krát děkuju. Vy jste člověk, který nikdy nezapomene popřát a držet nám palce. Vy jste přesně prototyp člověka z rodiny Svobodného rádia. Konečně jako většina našich posluchačů. Děkuju moc. Tak teď je mu ten telefon. Dobrý večer, stište si rádio, prosím, můžeme povídat. Dobrý večer, tady Leoš Jára z Berouna. Já vás zdravím, pane Járo. Víte, pane Kapale, on je možná dobře, že poslouchají takový ty hajzlíci, co udávají. Protože se možná něco taky dozvědí, něco a třeba to změní něco z té jejich mysli. Jo. A jestli nás teda poslouchají tadyhle ty blázni, co si myslí, že když by bylo toho plynu málo, nebo když by nebyl žádný, tak z celkového objemu je 25% pro domácnosti, co se bere jakoby ten roční objem, jo, toho plynu. Zbytek třeba tam jsou nějaký trolejbusy, průmysl, já jsem řekl trolejbusy, a takový ty autobusy na ten plyn a takovýhle. Mm-hmm. A pokud by uzavřeli továrny, tak propustí lidi. Lidi nebudou mít práci. Když nebudou mít práci, nebudou mít peníze. A když nebudou mít peníze, tak jim je ten plyn úplně k ničemu. A to nemluvím. Tak ano. Nebudu mít práci, pane Járo, ano. Všichni se to budou snažit nějak nahradit elektrikou, když teda.
A stane se úplně jednoduchá věc. Prostě ty elektrárny naše to neutáhnou. Nejsou schopní nahradit takový, já jsem to tenkrát počítal, byl to takový hrubý výpočet. Potřebovali jsme 20 jaderných bloků 500 MW. To bychom měli největší jadernou elektrárnu na světě. Tu mají Japonci a ta má 8 tisíc a my bychom potřebovali 10 tisíc. Megawatt. Ano, já jsem to taky slyšel od pana Berena. No, takže to je naprosto vyloučený, takže by nastal blackout, nevyzvedli bychom si peníze, ano. U paneláků by si mohli postavit kadibutky, a který město by mělo řeku, třeba jako v Berouně, tak by mohli chodit s kýblema pro vodu. Protože ta voda by taky netekla. Ano, netekla, takže, ano. Takže a jídlo by nebylo, peníze by byly taky k ničemu, takže takový ty blázni, jako jak si myslí, že budou chodit do lesa na kořínky a že budou chodit do lesa na dříví, tam vyrazejí úplně všichni a to je úplný demagogismus, no a po panu Jurečkovi to asi, Jurečka se jmenuje. Ano. Tak to nemá vůbec cenu hovořit o tom, protože tady už zemědělci pláčou kolik let, že nemají chleskou mrvu na pole. Právě, ano. A on z toho chce dělat výnos. Plyn. No, to je, já jsem to někdy jenom krajově zaslechnul a já jsem tomu nemohl věřit, až teďka, když jste mi to teda řekli, tak teď už teda vím, že to teda asi řeknu. A ještě bych měl poznámku, jak jsme se tady bavili o tom Azovu. Tak doporučuju, tak stránky Azovu, jo, takže normálně azov.org.ua, normálně úplně klasicky na jejich stránkách je normální Hakenkreis. Viděl jsem. Ty vojáci to mají všichni na rukávu, můžou se na to takový ty blázně podívat, co si myslí, že jsou to nějaký dezinformace. Jsou to oficiální stránky Azovu. Díky za informaci, pane Leoši. To posluchači. Ještě jednou Azov. azov.org.ua. Takže se tam všichni můžou podívat. Ano, díky moc za informaci. Můžou si tam přečíst o těch operacích. No. Ano. No. Tak jo, díky já dám moc. Prostor jiným. A ještě jednou vám musím poděkovat nejen za Ivana Kratochvíla, ale i za sebe, za příspěvek na právníky. Děkujeme moc. Hele, to vůbec o tom nebudem mluvit. Držím vám palce a jsem rád, že aspoň trošku jsem vám, i když vidím, že je to asi stejně málo, tak prostě aspoň trošku něco. No. Děkuju moc. Děkujeme moc. Nemáte záči. Jo a pozdravu zbytek týmu Svobodného rádia a všechny, kteří se na tom podílejí. Já vždycky si povídám jenom s váma. Platí to i pro Martina Rukáta, no pro všechny prostě, tak dobrou noc a díky. Tak tady mám, vy přišel teď mail, že dobrý večer pane Kapale, právě jsme poslali za rodinu 6000 korun jako dar na právní služby pro vás a Svobodné rádio. Prosíme, zachovejte si i nadále svůj postoj a svoji hrdost a je třeba se bránit. Proto posíláme příspěvek a držíme vám moc palce, abyste vybojovali svá práva. Myslím, že až to bude za vámi, tak si vás právník mohl pak zastupat i o náhradu škody u soudu za všechny vaše výdaje a podobně. Myslíme na vás, držíme palce, určitě využívejte vašich předností. Můžete oslovovat právníky a odborníky z rad posluchačů a to budou nejlepší vaši obhájci. Takže směle do toho. Napsala mi paní posluchačka Šárka i za svého manžela. Paní Šárko, děkuji moc krát. Je to opravdu je to velmi krásný pocit, když se člověk dozví, že v tom není sám. Že jsou lidé, kteří mu drží palce a pomáhají. Děkuji moc. Tak já jdu na další SMS-ku. Zdravím odvážného pana Kapale. Bude opravdu u vás zítra skvělý pan Ivan Kratochvíl. Držte se, jsme s vámi a pomůžeme vám. Radek z Moravy. To víte, že tady zítra bude. My jsme totiž s Ivanem takový zatvrzelci. Ať si na nás ti policajti vymýšlejí všechno možné a nemožné, tak my dva s Ivanem si tady vždycky, dokud budeme moci,
a budeme na svobodě, tak si tady vždycky občas popovídáme. Takže zítra tam bude a můžete mu zavolat a říct mu to přímo do vysílání. Ještě jednou, pane Kapale, záhada, proč zelený štve, aby všichni vypli plyn, ale sám zdraží tranzit. Proč to nezavře sám, když je takovej borec? No, máte pravdu. Máte pravdu. Zelenský, který dostává 7 miliard dolarů na měsíc, aby mohl pokračovat ve válce, to je oficiální údaj, že požádal svět o pomoc, že potřebuje Ukrajina 7 miliard dolarů na měsíc, tak zdražil pro tranzit plynu, který jde přes Ukrajinu do Evropy, především do Německa, tak zdražil poplatky za ten tranzit. To je vděk za to, to s tím pádem se to zvedlo i u nás, to je vděk za to, že mu ta Evropa posílá ty zbraně. Aspoň vidíme, jak uvažují takovýto lidé. Další SMSka. Tak teďka telefon, tak ho vemu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Dlouho jsem vás neslyšel. Ano, protože na to nemám opravdu už žaludek, to, co se tady u nás děje. Jo? A nevolám z toho důvodu, že jsem tak z toho vytočený, že bych nejradši vám tady do přímého přenosu řekl věci, s kterými bychom se pak potkali ve stejném zařízení. Jinak chci vás právě podpořit, držím vám, pane Kapale, palce, určitě taky něco pošlu na podporu a je mi to opravdu, je mi z toho špatně, co se tady děje. No. Já, když vidím toho Cempra, jak tadyhle, že jsme kolaboranti s těma našima vlajkama, nebo jak volal ten posluchač, že už jsou i lidi, kteří nerozeznají českou od ruský, to opravdu, říkám, je to šílený. A když jsme tady říkali před 2 lety, že přijde doba, že nás začnou zavírat za názory a je to tady. Je to tady, přesně tak, ano, ano, ano. Jo, tenkrát nám tomu taky nikdo nevěřil, považoval za blázny a tak dále. A byli jsme dezinformátoři, když jsme to říkali. Ano. Jo, a jak vidíte, tak je to dneska skutečnost. Já jsem si nedávno přečetl, teda nedávno je to asi 14 dnů, tak jsem si na mainstreamu přečetl, že už je za názory na Facebooku a vůbec na internetu stíháno policií 148 lidí, kteří tam napsali závadný názor. Já jsem vždycky žil v domnění, že stíhat se má člověk za to, když spáchá trestný čin nějaký, ale že bude stíhaný za názor, tak to jsem si myslel, že v demokratické zemi není možné. Mýlil jsem se. A nebo nejsme demokratická zem? To taky. To určitě už rozhodně nejsme demokratickou zemí, ale opravdu je to tak, jak říkáte. No. Za ten názor bych mi taky nenapadlo, že se tohohle vůbec ještě jako... To žijeme, že jo? No, já taky tomu nevěřil. Tak jo, Pepo, mějte se hezky, díky. Držte se, pane Kapale, a držím pěsti a něco pošlu. Jo, díky moc. A zdravím posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc. Dobrou noc a děkujem. Tak, já mám další SMSku. Dobrý večer, mám takový dojem, že jsme ukl všichni, Ivana. Ano, že jsme tam to mělo být mukl, učený k likvidaci, no ale ukl je jako všeobecně, ano, jsme určení k likvidaci. Víte, paní Ivano, ono to vůbec není žádná legrace. Já jsem nedávno četl o tom z našich současných vládních představitelů, že Česká republika je ochotná pojmout až 1 000 000 ukrajinských uprchlíků. 1 000 000. To znamená 10%. A je tady známá pravda, která už je od antiky známá, že pokud si národ nechá vládnout vládu, která jde proti tomuto národu a nevymění ji, tak ta vláda vymění obyvatelstvo. A my jsme svědkem toho, přesně toho, co se o to tady snaží nejenom u nás, ale v celé Evropě. Zkrátka vyměnit obyvatelstvo.
podívejte se, pokud by tady přišlo, máme jich tady asi 400 tisíc, teď oficiálně přes 300 tisíc, ale sami přiznávají, že tady asi 100 tisíc ukrajinských uprchlíků, o kterých úřady nemají ponětí. To jsem četl taky na mainstreamu. A teď si vemte, že oni rychle dostanou volební hlasy. A když dostávají teďka takový benefity, oni si kolikrát jezdějí prej, to jsem taky četl, že si se z Ukrajiny přijedou třeba ze Lvova nebo od někud pro dávky dostanou a zase odjedou. Tak pokud by dostali ti lidé, tady opravdu byli, těch milion, no tak koho by asi volili? Proto se to asi dělá. Takže je to tak. Jsme zřejmě učení k likvidaci. Další SMSka. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Pane Kapale, dneska mi na Telegramu cinkla zpráva, že ruská armáda zničila u Záporoží hangáry s uskladněnými západními zbraněmi a technikou, které tam byly dovezeny před třemi dny raketami Kalibr. A další bomba. Německý novinář deníku Bild zpovídal v Metropolu Mariupolu a Volnovase civilisty a nestačil se divit, když mu civilisté řekli, že ukrajinská armáda a pluky Azov vydrancovali obchody, domy a byty a rozstřelili nemocnici tankem, načež ještě civilisty linčovali a používali je jako živé štíty. Za ruskou armádu byli vděční. Michal z Havlíčkova Brodu. Tyto zprávy se množí, ale pane Michale, znova musím v rámci objektivity říct, že propaganda na obou stranách jde na plné pecky. Já to dělám tak, že vždycky věřím tak zhruba 20% z jedné i z druhé strany. Protože to je taktika, tato propaganda všech bojujících stran ve všech dobách. Ale vím o tom, že tyto zprávy se ke mně taky dostaly, že se to množí. Já viděl jsem dokonce videa, jak to tam přímo na videu říkali v tom Mariupolu ti lidé, co je tam odchytil nějaký taky cizí zahraniční novinář, myslím, že to byl Kanaďan, nebo já nevím, to byl, ale viděl jsem to video tak. Další telefon. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady je nějaký Zet, zatím ještě z Čech. Chci vám jenom říct, pane Kapal, samozřejmě držím palce, přispěju a já osobně si myslím, z vaší inteligentností, sečtělostí, výřečností a tak dále, jste se mohl obhajovat sám. Já neznám jednotlivý paragrafy, víte. Tak si je naštudujete. Z vaší inteligencí určitě. Protože v současné době jako můžu věřit jenom sám. To je takhle, že samozřejmě přispěju. To je jedna věc. A další věc takhle. K tomu bioplynu. Víte, mám takový pocit, on ten pan traktorista z té Moravy měl svým způsobem pravdu. Ono toho dobytka a hlavně hovězího je čím dál víc u nás, jako jo. Já to dál nebudu rozšiřovat, určitě to všichni posluchači i vy pochopíte, jako jo. Já už se tady směju. A poučel i v těch nejvyšších funkcích. No. No. Ano, ano. No. A jinak ještě takhle, prosím vás, když se jako jmenuje onen představitel z Ukrajiny nejvyšší, tak já nevím, ale to by měl být Elenský, ne? Ano, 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 když je Zed zakázané. Jenomže oni to mají těžký teďka. Já jsem viděl fotky nějaké ruské kolony a na těch autech oni tam mají napsanou celou abecedu latinkou. Ti Rusové. Pro jistotu. Pro jistotu. Opravdu jsem viděl ty fotky. Mám to někde uložené na mailu. Ale fakt, pane Kapal, jako moc vám jako budu držet palce, abych vám řekl upřímně, to mě taky už jako jsem byl tak nějak, jsem prostě v registru už taky. Já si myslím, že nás je tam hodně. Jo, už jako jsem byl i tak nějak jako předběžně od nich, ale tak nějak, ale jinak vám chci říct ještě takový fór, on existoval ještě za totality, já jsem se to trošku předělal, píp, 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 je 8 hodin.
vysílání pro policii České republiky. Doufám, že nás hoši posloucháte. 8 hodin je malá rafika na osmičce, velká na 12. Týp. Zvláštní vysílání pro BIS. Osmička vypadá jako sněhulák. Pozor, jako sněhulák. Dejte se pěkně, dobrou noc a držím palce. Dobrou noc, děkuji moc. Jo. Zasmál jsem se, ano. Tak jdeme dál. Jenom co se mi to tady otevře. Vážený pane Kapale, vím, že je to sobecké, ale prosím, prosím, nechoďte na odpočinek a vysílejte dál. Nevedu si už život bez vašeho rádia představit. Dává mi sílu, když už klesám na mysli a říkám si, že už se na všechno vykašlu a nic, o nic se nebudu zajímat. Doufám, že vás politický proces dopadne dobře. Je to hnus, v čem nyní žijeme. Olga Králová, Dobromínín. Paní Králová, ono, já teda nehodlám jít na odpočinek zatím ještě, i když bych nad něj už měl vzhledem ke svým letům nárok. A to byl názor moje dcery, 50-leté, ale mě by to nedalo. Takže zkrátka mě tady uslyšíte, dokud budu moci a dokud bude smět rádio vysílat, tak nás tady uslyšíte. Paní Olgo, mějte se moc hezké, dobrou noc. Jdeme dál. Pane Kapele, většina diskutujících jsou placení agenti či neziskovkáři. Neziskovka česká pakáž, to není hlas lidu. Zdravím, Petr z Prahy. Já vím o tom, ale víte, oni dělají na těch diskuzích ještě jednu věc. Já jsem je nikdy nečet, ty diskuze, protože jsem si kolikrát říkal, že takové hlouposti nemá cenu ani psát, teda ani číst, ale zjistil jsem, že oni vždycky dají, jak už tady bylo řečeno, na každé té diskuzi dopředu na první stránky na tom počítači, tak dají ty prorežimní zatvrzelé názory a když se tam občas objeví nějaký názor a dostane se tam, že ho tam zveřejněj, tak je třeba na 6., 7. stránce, kam už se dostane málo kdo. Protože je psychologicky dokázáno, že lidi nemají trpělivost pročítat ty diskuze až nakonec. Navíc, když se jedná o nějaké ožavé téma, je tam třeba 1800 diskuzních příspěvků. Tak ty, které se jim hodí do krámu, dají nahoru, aby si to všichni přečetli, a ty, které se jim nehodějí, tak v rámci v uvozovkách objektivity dají někam až na tu 85. stránku, kam se už dostane tak promile těch čtenářů. Takže je to pravda, je tam většina, jsou to zaprodanci. Další SMS-ka. Držím pěstí a děkuji za kvalitní pořady. Jak sleduji současnou scénu, napadá mě vtip. Sejde se lékař, biolog, kněz a novinář. Hádejte kde. Dostal jsem pozvánku na 34. na Letnou za Svobodu. Ivana Tesařová. No, kde se sejdou? Jasný. Tak, protože už máme hodně hodin, tak já přečtu další. SMSku moc zdravím, pane Kapale. Velmi si vás vážím a děkuji za skvělé vysílání. Pošlu též příspěvek. Jana Košatková z Prachatic. Paní Janičko, Jitka Košatková, já jsem to špatně přečetl. Jitka Košatková z Prachatic. Děkuji, paní Jitko, moc. Tak a teď mu ještě poslední telefonát a budeme muset s dnešním pořadem skončit. Takže dobrý večer. Dobrý večer, nezlobte se, že ještě otravuju, ale k tomu dřevoplynu vám chci jenom říct jednu věc. Auto jezdil ještě v 60. letech, aspoň tady u nás, byly to nákladňáky, ale byly i na dřevo, osobáky na dřevo, a kdo to tady u nás zaved? Protektorát. Ano, takže se máme na co těšit, že jo? Tak se mějte pěkně. Já vám jenom řeknu, tady mi poslal náš posluchač Láďa fotky i moderních aut, třeba který jezdí na dřevoplyn, si to tam někdy dělají, třeba Ford Escort na dřevoplyn, nebo Aro 240, na dřevoplyn, traktor tady je, takže panu Láďovi děkuju za fotky, protože opravdu mi potvrdil to, že ten Sentinel byl název parního válce. No. Takže no,
původně to byl jakoby parní válec, ale za protektorátu se na to prakticky jezdilo takřka všichni mlíkaři a co já vím, kde kdo, že jo, za protektorátu, protože benzín nebyl, že jo. Takže se začal používat dřevoplyn a ty auta jezdily ještě v 60. letech. Nám vozil ten pán na stavbu normálně cihly s tím třeba s tím kladákem, bez problému. Akorát tam byl jeden problém, že bylo potřeba do toho dávat spíš tvrdý dřevo. Ano, já vím. Já jsem to taky jako kluk zažil, protože v těch 50. letech tam u nás na to malý městečko spíš ještě vesnici to jezdili asi 3 ty auta. Tak vím, že se tam scháněli především bukový dřevo tam dávali. Bukový dřevo, anebo prostě třeba i třešeň, že jo, prostě tvrdý dřevo. Tvrdý dřevo, ano. Jo, ale prostě fungovalo to a akorát teda nevím v dnešní době, jaká by byla uhlíková stopa, i když aspoň by to hezky příjemně vonělo. Ano. Tak jo, díky moc. Dějte se pěkně, nezlobte se, že se vás držel. Dějte se pěkně a píp, jasně. Je 9 hodin. Dobrou noc, naschle. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu nad dopisy posluchačů všechno a na závěr musím znova opakovat, aby jsme to stížili těm, co nás poslouchají za peníze, tak nebudou tyto pořady pravidelně v pondělí. Budu to střídat. Proto znova prosím, sledujte program na našich stránkách, kde se vždycky dovíte, který den ten program nad dopisy posluchačů bude. Ode mě to už je všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc a na závěr si dám písničku, která se hodí, už je to starší písnička od Tomáše Hortela, ale na dnešní dobu se hodí strašně moc. Dobrou noc.